Zdravím všechny mé jméne Hendys, já vás vítám u dalšího Hello Neighbor videjka. Dneska jdeme zase pak trat po secretech. Pokud jste neviděli minulý díl, tak se na určitě podívejte, protože by vás možná mohlo zajímat, proč je... Uh, proč je... Tak geniální teorie ohledně vlastně sousedový ženy, sousedový rodiny a teď jsem se zakecala vůbec nevím o čem melu. Prosím se podívejte na minulý videjko, Přišla mi tady zpráva, tak jsem si ji tak jako na tajněčku četl. Každopádně tady teda, já tam nebudu lítat, abyste se podívali na minulý video. A my jdeme dál pátrat po secretech, protože tady v té mapě jich určitě bude plno. Mám, mám za to, že jsme ani neskoumali mapu téhle z plné hry. A tak se prostě půjdeme podívat, co tady je, co tady není. Supermarket, puser karmet, mhm, mm puser karmet, no. Prostě co verze to horší textury, toho Fakt, předtím to vypadalo i hezky, teďka to vypadá mrtvě nechutně a prostě úplně mě to jim dokonce mrzí. Tak, tohle jsem přidali v téhle nové hře a mě osobně by strašně zajímalo, co to znamená. Mě, strašně, mě by strašně zajímalo, co to je. Prostě nějaký monument, jo, chápu, prostě nějaký monument. E, lidi si tady prostě dva týpci si podávají ruku a tady je jako kdyby něco napsaný. Ale mě by zajímalo, jak by tohle z mohlo zapadat do hry. Jo, protože dřív tady byla jenom nějaká random koule a nikdo nevěděl v podstatě, co to je. A teďka tady konečně prostě máme něco. A nikdo taky furt neví, co to je. Tak pojďme nad tím přemýšlet, hele. Dvě ruce si podávají ruce. <laughs> Cože, Handys 2.18, ne? Dvě ruce si podávají dvě ruce. <laughs> uh, no... Jako já osobně nevím, co si mám o tom myslet. Uh, nevím, co si mám o tom myslet, protože... Mě to fakt nějak nesedí do... do toho. Do příběhu. Jo. Protože Jediná postava, která je ve hře, jako by o který víme na 100% vlastně. No vy víte, jak to myslím. Je, je tady soused, je tady soused. Hej, já v tomhle videu vůbec nevím co melu. Já melu totální hovna v tomhle videu. E, prostě máme tady soused máme tady nás, máme tady sousedova syna, máme tady sousedovou dceru, máme tady sousedovou matku. E, o zbytku jeho rodiny si pravděpodobně uděláme nějaký teorizační video, asi na ten 99. díl uvidíme. Každopádně, co by tohle mohlo znamenat? Mně nic nenapadá prostě. Jo. Jako... Že nějak uzavřel někdo s někým mír nebo dohodu, nevím, tohle to, tohle to fakt nevím, co by mohlo znamenat a úplně nevím, jestli bych se tím měl zabývat, takže mi napište vaši teorii dolů do komentářů a já, abych nezdržoval tohle z videjko a stihli jsme v něm co nejvíc věcí, tak jdeme zkoumat dál, hele, koukneme tady na benzínku. Prodávají tady párky v rohlíku, neprodávají, škoda. Dobrý, tohle co bych chtěl docela někdy rozluštit. Protože tohle to někdy, tohle to něco znamená, akorát jsou tam přeházený písmenka. napadá mi tady Malkautu. Malkantu něco. Brooks. Nevím, ale nějaký reálný město to podle mě bude, hele. Tady vrána, čau. Nevím, proč má animaci vůbec. E, tady máme... a máme tady masku toho youtubera. Tak to je hodně nice, ale... To je hodně najs, že jí tady nechali. Máme tady žraločka, no jasně, žraloček je tady, schovaný je hezky pěkně. Tady vrána, nakupovací košík, no nakupovací, nákupní košík. Tak, a... To bude asi jak nějak všechno, co bylo v téhle části, takže jdeme hledat dál, proč, tady ty baráky. Mě by zajímalo, jestli tady budou furt ty missing postery. No, je tady, je tady jeden, jeden simming poster, hele. Sousedů v syn, no, sousedova dcera, jasný, to chápeme. pojďme se podívat rovnou na tu policejní stanici, pokud tady pořád je. jo, je tady, dobrý. Je tady. A už to je potvrzení, že to je policejní stanice. Lopice! <laughs> Lopice Dobrý, no tady máme další plagát pohřešování A... Tady už asi nic, hele, nebude Tak to zčekneme, tady jestli náhodou něco není, co je vůbec pod mapou, je tady něco? uh, jo to je voda, dobrý no Už jsem si myslel, že jsme něco našli, A ano hovno Soktypal Jo počkejte, že i nějaký písmenka jsou tam špatně Soktypal, co tady je špatně? G se tváří jako H. Že hospital. Hmm. To by možná mohlo něco znamenat, ale úplně nevím, hele. Jakože nevím, nevím. Dobrý, no co tady máme dál? Je tady furt ten Easter egg na YouTubera. Nevím, co to je za YouTubera vůbec, ale je to prostě na něj Easter egg, takže. Takže tak. Žraloček koukám, že je tady furt. I když uh, For No Reason nemá náhubek. Nevím. Uh, furt jsou tady teda ty. Furt jsou tady lodě. Což taky nechápu prostě proč. A fur tady máme ten easter egg na JT... Uh, JT Music... Mach... Mach... mach nevím prostě. Máme tady easter egg v podobě gramofonu a... To je asi nějak všechno, takže ještě čekneme tady co to nahoře. Podíváme se co to Tady je vůbec? Co to, ta, co to tady máme? Nic, dobrý. Továrna úplně nevyužitá ve výsledku. A tak, no. Ještě něco tady bude? Já jsem slyšel. Uh, tady něco je. Já jsem slyšel, že tady je. A nějaký divný satelit. O tom jsem přesně slyšel. A nikdo to nechápe, protože, koukejte, to je divný, jak kámo, čekuj se na tom nakreslenýho vůbec nevím, co to je, vůbec nevím, co by to mělo znamenat. Vypadá to mrtě divně. Prostě nějaký random satelit tady spadlej. Nevím, jestli to tady je jen tak for fun, nebo jestli to je nějaký smysluplný secret, ale mě to jako moc smysluplně upřímně nepřipadá, hele. Nevím. Ale je to, je to zajímavý. Podle mě z toho nic nevznikne, hele, podle mě uh, to je takhle, jak to je prostě už, jo, dobrý. Krásný zvuk. Naprosto krásný zvuk, hele. Fakt. Chci, chci ho slyšet znova, pojď. Oh boy, dobrý no. Uh, ještě bych se chtěl podívat tamhle nahoru, protože jste mi tam psali, že prej něco je tady úplně nahoře na konci mapy. Nevím, podle mě to je blbost. Takže když už něco píšete, tak prosím pěkně, ať to je pravda. A uh, ne, nic tady není, kecali jste mě, vy jste mi lhali lidi, cože, tak to je třeba nejvíc nekřesťanský, no nevadí no, jako upřímně, uh, myslím si, že, myslím si, že jsme si ukázali asi tak nějak všechno už, Jako by všechny secrety, protože tady, tady nic není. Tady taky ne, tady že jo, hřipy, hrob sousedový matky, Ta matky, c, manželky ty vole, co to melu. A žádný další tajemství už myslím, že v tomhle světě nejsou, pokud jo, tak jsem je myslu, počkej, co tady, tady je něco novýho, ne, není, dobrý. Jsem si myslel, že tady je něco novýho, A ono, ono prdek, no dobrý, no tady máme pneumatiku, jasný. Tady máme tohle teda, což je asi nejdůležitější secret téhle hry, že jo? Yes? No přesně tak. Sousedová rodinka jasný. Chápeme se. Učou sousede. Mě zajímá jedna věc. Co se stane, když mu zavolám? Jo, Problém je v tom, že já nevím, jestli mám vůbec... Jo, mám tady telefon. Mě zajímá, co se stane, když mu půjdu zavolat. Hej, odbugni se, abyš mi vzít telefon. Můžeš mě nechat, já jsem se chtěl v klidu kouknout. Co se stane? Když ti... <hým> Vezmu telefon. Nech toho. Nech mě bejt. Laskavě, mě nech bejt, jo. Já chci, aby mi dal pokoj a já jsem mu mohl v klidu zavolat. Nechotníkám a běž mi zvednout hovor. Hej, tak ty vogo, ale to už není vtipný, sousede. To už není vtipný, tohle. Dobrý, tak teďka už to snad uh, přestane bavit. Já udělám jednu věc, že jsem vrsknu do normální rychlosti. A jdeme to zčeknout, jak to bude fungovat s tím hovorem. A on. Jeho to vůbec nezajímá. No dobrý, tak třeba, že by už šel. Já se chci jenom podět jestli prostě to nechali v té hře, protože tam bylo v kódu hry, že si můžete se sousedem zavolat. A podle toho, jak se chová, tak bych úplně jako neřekl, že uh, ho nějak zajímá ten můj telefonát, ale nedělej si borajgl před barákem. A radši mi běž vzít ten můj telefonát. Ne, on si jde tamhle vole obhospodářovávat. Pojebaný stromečky. To bude možná tím, že mu to nezvoní. Vát, já nemůžu běžet. On mě chytí, ale. Něco jako nemůžu nic dělat, co to je za blbost. Jajks! Hej, klídek. Jajks! Aha, já jsem lítal celou dobu, tak já ho ještě sejmu na konec videa. Jajks, dobrý no. Chcípák mrtvej, dobrý. Tady ukončíme tohle z to videjko a doufám, že se vám tohle video líbilo. Nevím, jak se vám mohlo líbit, to jedno prostě. Pokud se vám líbilo, dejte like. Uvidíme se u dalšího videjka. A zatím si mějte krásně a čahoj.